Lubomír Černota z Liptálu na Valašsku je od svých 17 let přitahován japonskou kulturou. Tato vášeň šla tak daleko, že později začal studovat japonské tradice v Praze, aby se odtud dostal na roční studium čajového obřadu do Kyoto. Zde vznikl také soubor fotografií s názvem Maiko. Takže tohle je první fotka Maiko, kterou jsem v Japonsku vyfotil. Vlastně v tom, to japonské kimono je děláno tak, že neukazuje ty tvary těla jako evropské oblečení, to znamená, řekněme, ňadra nebo zadek a podobně. U toho japonského kimona, speciálně u těch Maiko, se zdůrazňuje krk, zvláště ta zadní šíje, která působí na ty Japonce eroticky, takže to je právě důvod, proč jsem fotil takhle. Mám těch fotek teda víc toho krku a je to v podstatě i tradiční náměr na těch fotografiích. Já jsem zhruba před 8 lety začal studovat japonský čajový obřad v České republice, konkrétně v Praze, kde má čajová škola Urasenky, kterou já studuju pobočku. Mým učitelem po 8 letech bylo nabídnuto, že bych mohl jít do Japonska na stáž v Kyotu, kde jsem přímo bydlel v japonské čajové škole Urasenky. A tam jsme studovali teda čajový obřad. Neměli jsme volna mnoho, ale během volných víkendů jsem se zajímal samozřejmě nejenom o čaj, ale i o další věci z Japonska a právě při jedné ze svých cest mimo školu jsem narazil na jednu Maiko, což je učednice na gejšu. A do té doby jsem vlastně nikdy neměl možnost vidět reálnou gejšu nebo skutečnou učednici na gejšu a zaujalo mě z estetického hlediska, to znamená, jak vypadá krásné kimono, krásný obličej, nádherné barvy obi, což je pás na kimonu a tak dále. A právě z toho důvodu jsem začal fotit tyhle ty gejši. Tady je právě jedna z těch fotografií. Jsou tam vlastně dva takové typy, kdy jedna je teda gejša a druhá je Maiko. Gejša je víceméně fyzicky ta umělkyně, která předvádí to umění jako takové. A Maiko jsou tam víceméně takové pozadí, které právě roznáší to pití na těch večercích, dolévají sake hostům do číšek, roznáší jídlo a podobně. Není to, ať si všude po světě lidé myslí, tak není to o sexualitě, kdy gejša může klidně dosáhnout věku 60-70 let a stále je aktivní. To znamená, že v tomhletom věku se nedá mluvit o nějaké prostituci nebo o sexualitě. Prakticky není možnost se setkat s gejšou nebo s Maiko na ulici nebo prostě jenom tak přijít objednací na večírek, zavolat telefonem nějaké call girls nebo tak podobně. Je to o tom, že člověk musí být zákazníkem toho domu už nějakou delší dobu a když už není zákazníkem, tak musí být představen starým zákazníkem té právě té okásan, té dámě, která vede ten dům, která posléze dá dohromady ten samotný večírek, dá dohromady právě ty gejši a Maiko. Je to poměrně finančně náročná záležitost. Je to prostě další prostředek k odreagování se, jako někdo chodí do divadla, někdo chodí do kina, tak bohatší Japonci se chodí pobavit s gejšama nebo s Maiko. Je to prostě způsob odreagování, jde tam hlavně o konverzaci a je to způsob relaxace. No. Na japonské fotografii je právě zajímavé to pojetí, kdy tady tahle ta fotka vlastně ukazuje ten japonský smysl pro estetiku, kdy místo, kde vlastně ta osoba se dívá, je useknuto, kde není prostě vidět na té fotografii, na co se ta osoba dívá. A to právě podněcuje tu fantazii toho diváka, že si může představovat spousty věcí, na které se prostě ta osoba na té fotografii dívá, což je teda ten japonský pohled na tu estetiku. Oproti tomu evropskému pohledu na estetiku, který je tento, kdy prostě ten prostor, který ta osoba na fotografii se na ní dívá, tak je prostě vidět. A tím pádem ta fantazie je z mého pohledu taková useknutá, bych řekl, že prostě už vím, co tam je a tím to pro mě zhaslo. Dříve těch gejš bylo doslova tisíce po Japonsku, byly v různých městech, dneska víceméně jsou pouze v Tokiu a v Kyotu a
Dneska v Kyotu bohužel už to upadá, řekněme, jsou jich tam desítky, nejsou to už tisíce a i kyotské gejko nebo majko už v podstatě nejsou všechny z Kyota, to znamená, jsou to děvčata, řekněme, z Hirošimy a z okolních měst, které přijíždějí do Kyota. Proč se dávají na tuto dráhu gejší, je, že mají pocit, že se setkají se slavnými osobnostmi, protože často se těchto večírků účastní různí státníci, herci, ať už japonští nebo zahraniční a podobně. Těžko bych to srovnával s nějakou třídou, jako jsou učitelé nebo slavní herci. Jsou v Japonsku slavné gejši, které by se daly přirovnat k popstar nebo k nějakým filmovým hvězdám, které se těší téhleté slávě, ale většina těchto gejš jsou, řekněme, řádový herec v divadle, bych to přirovnal. Já jsem vlastně byl v Japonsku rok v Kyotu a zajímal jsem se o to znamená, jsem navštěvoval přímo místa, kde gejši nebo majko se vyskytují a za celý rok toho pobytu, kde jsem vyloženě ty gejši vyhledával, jsem měl možnost potkat pouze jednu gejšu. Tím si říct to, že prostě je to vážně problém pro člověka, který prostě není stálým zákazníkem toho domu, se setkat s gejšou jako takovou přímo reálně tváří v tvář.